Takže jsem na stránce ev.porcelan.cz/vp/login. Tady je přihlášení do administrace. Přihlásíte se těmi přihlašovacími údaji, které jsem vám dal. Mám přihlásit. Co objevím v administraci? Tady vás vlastně nezajímá nic jiného, jenom tady ta položka stránky. Na nic jiného sáhnout nemusíte. Pokud kliknete levým tlačítkem na stránky v tom menu, máte tady seznam stránek, které můžete editovat. Všechny stránky budete editovat pomocí Elementoru. Elementor je takový nástavec, takže budete vždycky pod tou stránkou se vám zobrazí upravit, rychle úpravy, odstranit, zobrazit, upravit s Elementorem. Takže vždycky upravit s Elementorem. Takže tady máme třeba motorkářské motivy, dám upravit s Elementorem. Tak stránka se nahrála a jsem v editaci stránky. V pravé části vidíte, jak ta stránka vypadá. Na levé straně vidíte editaci těch bloků. Takže můžete upravovat vlastně cokoliv. Budu chtít upravit třeba nějaký nápis někde, takže si na něj tady na té pravé straně kliknu levým tlačítkem, takže třeba chci upravit tady ty, takže na to kliknu levým tlačítkem. Tím se nám vybere tady ta editace vlevo. A tady dopíšu prostě něco, třeba cena je pouze přibližná. Více na dotaz. Pokud budu chtít tady tu úpravu uložit, tak vždycky musíte kliknout tady na to aktualizovat. Jakmile to tlačítko je zelené, to znamená, že úpravy nejsou uložené, které jste provedl. Takže kliknete na levým tlačítkem na aktualizovat a tím se všechny úpravy uloží a online je už možné vidět. Když chcete zkontrolovat, jak ta stránka vypadá, tak tady vedle je takové oko, takže kliknete na zobrazit změny, tím se otevře další okno v prohlížeči a kde uvidíte tu stránku, jak vypadá. Takže teď už tady vidíte, že cena je pouze přibližná, více na dotaz, už to tady je. Teď se vrátím zpátky k té editaci. Budu chtít třeba změnit tu cenu. Takže budu chtít upravit například cenu, takže si kliknu na tu cenu. Otevře se mi blok tady s cenou a tady to koncové číslo určuje to číslo, na kterém se to zastaví. Že tady to můžu změnit třeba na tomu třeba 650 korun. Zase když chci, aby se projevily ty změny, dám aktualizovat. Ale můžu to dát aktualizovat až na konec. Takže teďka se podíváme, jak když chci editovat galerii. Kliknu si kdekoliv mezi ty fotky. Zobrazí se mi tady galerie. Když chci upravovat, kliknu tady na tu tužku úprav, otevře se. Tady si můžu fotky přejmenovávat, třeba koflík, tady dám lepka, třeba s malým L. Chci měnit pořadí, chytnu si levým tlačítkem myši, přetáhnu, nebo takhle. Jo, to si určím, jak chci.
Pokud chci přidat další fotku, tak dám tady přidat do galerie levým tlačítkem myši. Tady jsou všechny, tady celá knihovna médií, to znamená, tady jsou všechny fotky, které se používaly při té tvorbě těch stránek. Buď vyberete fotku, která tady je, pokud tady není, chcete, tak ji nahrajeme. Máme tady to Upload Files. A tady vybereme soubor. Otevře se mi tady průzkumník, ve kterém si nalistuju fotku, kterou chci. Mám tady například tuhle. Fotka se mi nahraje na stránky. Tady můžu upravit různě její popisy a dám přidat do galerie. Můžu samozřejmě vybrat víc těch fotek, jo, že tady třeba dvě, tři, jo, třeba vyberu tyhle tři a dám přidat do galerie. Co mi zobrazí tady, když chci třeba změnit to pořadí, tak tu fotku třeba posunu sem, jo, jak mi bude vyhovovat. A jakmile upravím tu galerii tak, jak potřebuji, tak dám vložit galerie. Tak. A teď tady mám přidané tady tyhle fotky. Teďka to musím celý uložit, takže dám aktualizovat celou stránku, tím se mi zaktualizuje. Podívám se, jak to tam vypadá, jestli ty fotky jsou přidané. Jo, vidím, že tady ty fotky se přidaly. Jo, cena je taky upravená. Vrátím se zpátky do editace té stránky. Budu chtít ty fotky teda zase zpátky odstranit. Takže kliknu si zase kamkoliv do té galerie. Zavřu. Dám upravit tu galerii. Teďka fotky, které tam nechci, což je tahle. I tady tím křížkem ji vlastně odstraním. A dám vložit galerie. Stránku dám zase aktualizovat. Galerie se mi vrátila do původní hodnot. Teď když chci z té stránky editace odejít zase do toho přehledu stránek, tak si kliknete tady vlevo na ty čárky a dáte odejít do nástěnky. Teď jsem v editaci bez toho Elementoru. Teď kliknete tady vlevo na to dvojité V a tím se otevře tady ta nástěnka. Pořád jsem v těch stránkách a můžu editovat nějakou jinou stránku. Pak stačí jenom zavřít prohlížeč. Nebo tady vpravo nahoře se můžete odhlásit.